Ahoj, zdravím vás na YouTube kanálu Jak nastartovat změnu. Já mám tady, jsem si připravila dvě takové malé propriety. Jedno je levandulový olej, je to rolon na spaní, tady je napsáno dobrou noc. A pak jsem objevila krém, jmenuje se Liška mazaná a taky má vůni levanduly. A proč o tom mluvím? Dost často narážím na to i já sama, že nikdy prostě nemůžu usnout. A tak jsem stále hledám nové možnosti, jak si odpočinout, jak tu hlavu v podstatě odpojit a spát. A tak jsem dostala na Vánoce dva dárky. A to je zároveň jeden z mých tipů na to, jak to nejlépe usnout. Ten roll-on používám, když jdu spát, tak si ho dám na ruku a zároveň trošku se dotknu i toho polštáře. Takže jednak mi to voní na rukách, jednak vlastně celá ta postel je levandulová. Takže pokud máte rádi levanduly, zkuste to. Tenhle olej se mi asi z těch, co jsem jako viděla, líbí nejvíc. Jinak existuje ještě i sprej na polštáře. A druhá věc, jak si třeba pomám, tak ještě klidně po koupeli si třeba dám tenhle ten krém, který má taky příchuť, nebo spíš vůni levandule. Zkuste použít levanduly a to buď v těchto těch třeba formách. To je můj první tip. Druhý tip, když jsme jeli na dovolenou, tak jsem zjistila, že jsme byli někde, kde byla zima. A teď jsme přemýšleli, jak... Nemohla jsem díky tomu, že mi byla zima, usnout. Tak jsem se stále klepala, tak jsem si říkala, no tak jako co teď? A nejenom mi řekli, že tam mají elektrickou deku, jestli by jsem to nechtěla vyzkoušet. Tak jsem říkala, to neznám. Tak jsem si ji zapnula, chvíli jsem počkala a zjistila jsem, že mám skvěle rozehřátou postel a když jsem si tam lehla, i přesto, že v okolí byla zima, tak jsem skvěle spala. Tak můj druhý tip, zkuste najít elektrickou deku a používat ji třeba v době, kdy je zima. Má dvě takové jakoby, nechci říkat rychlosti, ale je tam jednička, dvojka, jedno méně hřeje, druhé více hřeje. A já to třeba dělám tak, že 20 minut před spaním si tu deku zapnu a pak už vlastně spím, a protože je tam teplo a cítím se příjemně. Další tip, který mě napadá, je koupel. Třeba lehnout si do teplé vody před spaním, do teplé vany. Mně se hodně osvědčil Kneipp a mám ráda některé jeho oleje, a to je makový olej, anebo pak existuje ještě nějaký proti stresu a relaxační. Třeba v zimě mám ráda mentol. Takže zkuste se ponořit do vany, najděte si nějakou značku. Já preferuju právě ten Kneipp, protože ty vůně jsou výrazné a mě to uklidňuje, pak se mi jde lépe spát. Olej, který mám ráda a používám, připíšu dolů v popisu a bude pod videem. Další tip, který mě napadá, je čtení. Pokud rádi čtete, zkuste si najít knížku, která vůbec nesouvisí s tím, co děláte, aby to téma bylo úplně jiné. Může to být, někomu vyhovuje nějaká legrační knížka, nějaký příběh někoho, tak zkuste si najít ten žánr, který vás nestresuje a naopak uklidňuje, ono se unaví ty oči a pak rychleji usnete. Ještě jeden tip, když se mi hodně věcí v životě měnilo, tak jsem byla taková, stále mi ta hlava přemýšlela a řešila jsem, co udělám, jak udělám, a stále jsem si promítala, jestli jsem na něco nezapomněla, tak tehdy jsem objevila, dá se to koupit v lékárně a je to vlastně výtěžek z chmele, je to vlastně tableta, ale nemá takové ty oblbující účinky, nejste z toho takový, že se vám těžce přemýšlí, je to v podstatě chmel a jmenuje se to Persen, takže můžete třeba něco takového zkusit, když jste v hodně ve vystresované situaci. Jinak, co jsem objevila, jsou i samozřejmě různé aplikace, já vím, že třeba nějaká má klientka používá Sleep aplikaci, a jmenuje se Sleep Better, to je jedna z aplikací a ta je založena spíš na tom, že ne přímo na spaní, ale že vy se tam zapisujete ve formě deníčku, co jste dělali přes den, alkohol, jídlo, aktivity, a vlastně díky tomu
vám nějakým způsobem spočítá, zda v ten daný den máte předpoklad usnout nebo ne. Takže spíš je to taková prevence, než to, aby vás ta aplikace uspávala. Jinak existují i aplikace na spání, lehký vánek, ranní ptáče, dají se dohledat, jsou zdarma. Tipy na aplikace vám dám dolů pod video. Zkuste si je vyhledat a vyzkoušet. Já osobně je nepreferuji, protože si myslím, že když chci spát, tak se naopak všem různým aplikacím, Facebookům a čemukoliv, já nevím, hodinu a půl před spánkem vyhýbám. Právě proto, abych se uklidnila, abych tam nenacházela různé podněty a abych o nich nepotřebovala přemýšlet. Tak toto byly moje tipy na spaní. Zkuste některý z nich vyzkoušet. Možná vás napadne třeba jiná značka, k tomu koupili cokoliv, ale to jsou typy, které mě fungují. Pokud vy máte nějaký tip, budu ráda za něj, ráda ho vyzkouším, klidně mi ten svůj tip napište dolů pod video. Uvítám taky další tipy na to, o čem bych mohla natáčet další videa. No a budu ráda, pokud mě budete odebírat. Přeju krásný spánek a zatím mějte se hezky. Ahoj!